Ahoj! Dnes se zaměříme na uvolňující a jemnou meditaci s vizualizací, vhodnou pro zklidnění těla v době nemoci nebo fyzické nepohody. Pojďme na to. Nejprve se pohodlně usaď nebo polož a dovol si odpočinout. Nic není potřeba dělat. Vše, co teď je v pořádku. Jsi v bezpečí. Tvé tělo se o tebe stará. Tvůj dech je tvým spojencem. Můžeš být pod dekou, opřený o polštář v teple a bezpečí. Zavři oči a nech vše pomalu plynout. Zaměř svou pozornost na svůj dech. Nepotřebuješ ho řídit, jen ho vnímej. Nadechni se jemně nosem a dlouze vydechni ústy. Ještě jednou. Nádech a pomalý výdech. Představ si, že s výdechem odchází veškeré napětí. Každý výdech je jako vlnka, která odnáší únavu a bolest. V duchu si opakuj. S každým nádechem se mé tělo uvolňuje. S každým výdechem přichází klid. A teď si představ, že s každým nádechem do tebe proudí měkké světlo. Možná zlatavé, možná jemně modré, možná mléčně bílé. Je to světlo klidu. Naplňuje tě od prstů na nohou až po temeno hlavy. Představ si své tělo jako krajinu. Krajinu, která prochází deštěm, ale ví, že z něj vyroste nová tráva. Nemoc je jako mrak, přítomný, ale dočasný. Pod ním je stále celistvá zem. Zaměř se na jednu část těla, která tě bolí nebo je unavená. Nehodnotí, jen ji pozoruj. Představ si, že ji jemně držíš v dlaních a vkládáš do ní klid, teplo a podporu. Opakuj v duchu. Dovoluj si uzdravovat se svým vlastním tempem. Moje tělo ví, jak se uzdravit a já mu důvěřuji. Nyní si představ, že skrze temeno hlavy proudí nové, jemné světlo, jako pramen horské vody. Toto světlo teče páteří dolů a roztéká se do celého tvého těla. Vše očistí, obnovuje a léčí. Nyní vstupujeme do fáze hlubokého klidu. Už si nemusíš nic představovat. Jen vnímej prostor, ticho a hudbu. Někdy právě v tomto prostoru může dojít k nejhlubší regeneraci. Bude následovat delší úsek bez mých slov, jen klidná hudba nebo zvuk ticha. Můžeš spát, můžeš jen být. Jsi v pořádku.
Pomalu se vracíme zpět. Jemně, beze spěchu. Začni si uvědomovat, že jsi tady a teď. V místnosti, na místě, které jsi vybral pro odpočinek. Pohled sám sebe v duchu. Děkuji svému tělu za to, jak se snaží. I nemoc je součástí cesty zpátky k sobě. Nejsem sám. Jsem v bezpečí. Začni jemně hýbat prsty na rukou. Pak na nohu. Zhluboka se nadechni. A pokud chceš, protáhni se jako po dlouhém, dobrém spánku. Kdykoliv se vrátíš k této meditaci, tvé tělo si vzpomene. Tvé tělo ví, jak se uzdravit. Děkuji, že jsi tu byl, sám pro sebe, v lásce a přijetí.